Tak dobré ráno, milí přátelé, bratři a sestry. Jsem rád mezi vámi, s vámi. Byl jsem teď čtvrtek, pátek, sobota na konferenci Máme čo zvestovať na Slovensku v Popradě. A tak vy je neznáte, ale někteří bratři kazatelé ze slovenské části církve bratské vás naozaj pozdrav, jak se říká slovensky, prostě vás pozdravují. Zejména bratr předseda Štefan Evin a minulý předseda Jan Hengel. Tak přivážím hned na začátku, to chci povědět jako pozdrav. Já jsem tady minule mluvil o božím jménu, my jsme začali takový seriál o božích jménech a začali jsme tím jménem Jahve, J-H-V-H, Jehova, jak mluvili jsme tady o tom. A tady jsem, a mluvil jsem o tom, že tam Pán Bůh vyzval Mojžíše, aby zul boty, protože je to jméno zvláštní, slavné. Já bych chtěl zase dneska, abychom zase k tomu přistupovali tak, jak nás vyzývá ten žalm, který bratr Pavel Slováček přečetl. Brány zvedněte svá nad Praží, nebo otevřete své brány do kořán. Přichází král slávy. Přichází někdo, kdo je mocný. Někdo, kdo je válečník. Někdo, kdo je úžasný Bůh. Tak bych chtěl hned na začátek mít tento postoj i k tomu, co budu dnes mluvit. Já jsem vybral jako text nosný jeden starozákonní verš z Izajáše proroka 9. kapitola, Izajáš 9, 5. verš, kde je napsáno toto. Neboť se nám narodí dítě, bude nám dán syn, na jehož rameni spočine vláda a bude mu jí dáno jméno. Divuplný rádce, božský bohatýr, El Gibor, otec věčnosti a vládce pokoje. To je zvláštní verš. Je to proroctví. Ten Izajáš prorok byl vlastně takový největší oznamovatel příchodu Mesiáše ve Starém zákoně. A on už tehdy před stovkami let před Kristem prorokoval, že přijde, že se narodí malé dítě. Ale nebude to jenom bezbrané dítě, ale bude to mimo jiné El Gibor. El Gibor. A je to zvláštní. Ten Izajáš vidí, jednou Izraeli se narodí dítě s velkým D. Narodí se dítě, které ale bude zvláštní. Bude mít zvláštní jméno, protože bude mít zvláštní charakter, bude mít zvláštní podstatu. Divuplný rádce, božský bohatýr, otec věčnosti, vládce pokoje. Jsem si tak říkal, když jsem se připravoval, tak jsem si říkal, že bych chtěl vidět, teď to říkám trošku s nadsázkou, budete mi rozumět, údiv andělů, když viděli, jak ten mocný Bůh, který sídlí v nebesích, se narodí jako miminko, pláče, potřebuje péči a přitom je to divuplný rádce. Božský bohatýr, vládce pokoje, otec věčnosti. A já bych chtěl dnes se zamýšlet nad tím zvláštním jménem El Gibor. El Gibor. To je složenina. Je to složenina z dvou slov. El Gibor. To El je zkrácenina slova Elohim. A Elohim je nejčastější starozákonní jméno pro Boha. Mocný Bůh. Mocný Bůh. El jako mocný Bůh. A pak je tam ten přídomek, nebo to další jméno, Gibor. Co to znamená Gibor? To je zvláštní slovo.
Já vám přečtu několik ukázek. Genesis 6:4. V oněch dnech byli na zemi obři a také potom, když synové boží vcházeli k lidským dcerám a ty jim rodili. To jsou ti dávní hrdinové, věhlasní muži. To slovo hrdinové, tam je napsáno slovo gibor, hrdinové. Nebo Genesis 10:9. Nimrod byl mocný lovec, gibor. Mocný lovec před Hospodinem, proto se říká mocný lovec před Hospodinem jako Nimrod. Gibor. Jozue 6:2. Ale Hospodin Jozuovi řekl: "Pohleď, vydal jsem ti do ruky Jericho i jeho krále i s udatnými hrdiny." Gibor. Jsou ti udatní hrdinové, gibor. A nebo ještě jedno, Žalm 45:3, mimochodem ve Starém zákoně je snad 130krát napsáno slovo gibor. Je to časté označení. Žalm 45:3, boky si opásej bohatýre, gibor, mečem svou velebnou důstojností. Toto je napsáno o Bohu. A nebo my jsme četli, nebo Pavel četl ten žálm, kde tam byl napsaný, že on je ten Bůh gibor, Bůh válečník. Takže to slovo gibor, to znamená silný, mocný, nějaký dokonce někdy až ve významu šampion, hrdina, válečník, zkrátka ten, který se ničeho nezalekne. Ten, který prostě jde. Který bojuje, který se dokáže postavit, který má moc, který má slávu, který neuhne. Izraelští vojáci jsou popisováni jako mocní gibor, muži srnatosti, Jozue 1:14. Nebo Goliáš je nazván šampionem válečníků. Gibor. Nejvyšší vojáci krále Davida, ty nejudatnější vojáci, jsou označováni jako gibor. Sám Pán Bůh je označován jako ve Starém zákoně často buď jako bohatýr, gibor, to je v ekumenickém překladu většinou tam, kde čtete bohatýr, tak je toto El Gibor, anebo Bůh mocný. Já úplně nerozumím, proč překladatelé toho ekumenického překladu použili ten rusismus, bohatýr, ale myslím, že tomu rozumíme. Prostě někdo, kdo jde, kdo bojuje, kdo získává vítězství. Kdo není slabý, kdo není jen laskavý, ale že náš Bůh je také El Gibor. Bůh mocný, dokonce Bůh válečník. V tom žalmu přečteném 24, tam jsme četli o tom, že Bůh je mocný válečník. A kdybyste se na to, já o tom dnes nebudu mluvit, ale zkuste si to doma přečíst, ten 24. žalm je velmi zajímavý. Tam se na začátku mluví, jak Pán Bůh byl mocný ve stvoření. Pak se tam mluví o tom, jak je mocný vlastně v konání, v životě. Pak je tam takový náznak, že bude mocný ve spasení. A mluví se tam o tom, že bude mocný i v druhém příchodu, až přijde po druhé. To všechno je v tom 24. žalmu. Ale já bych vaši pozornost chtěl zaměřit na trochu jinou otázku. Když je Bůh El Gibor, ten, kterému věříme, kterému sloužíme, kterému patříme, když je to El Gibor, Bůh mocný, Bůh válečník, proti komu bojuje? Proti komu bojuje? Přečtu Ozeáš 13:4. Je to napsáno o nevděčných Izraelcích. Nebo můžeme to číst o nevděčných lidech. Já jsem Hospodin tvůj Bůh,
mimo mě jiný zachránce není. Oni měli pastvy do sytosti. Nasytili se, ale spyšnělo jejich srdce. Zapomněli na mě. A tak stanu se pro ně lvem, budu číhat u cesty jako leopard, napadnu je jako medvědice zbavená mláďat. Rozervu jim hruď, sežeru je tam jako lvice. Jsou překvapivá slova, že? Ty moc nechceme číst v Bibli. Raději čteme takové ty slovo, že Pán Ježíš je, Pán Bůh je otec a milující, laskavý. Tady se Bůh představuje, že bude jako medvědice zbavená mláďat. Když ve medvědici vezmete mláďata, tak myslím, že nestačíte utéct. A tak si někdy říkáme, jak je to možné? Kde je ten Bůh, který si o sobě říká, že je láska? Proč má Bůh potřebu být jako medvědice nebo jako lev? A kdo znáte Bibli, zejména třeba Nový zákon, tak si možná vzpomenete na verš v Židům 10.31, kde je napsáno, je hrozné upadnout do ruky živého Boha. Je hrozné upadnout do ruky živého Boha. Proč? No protože to je Bůh mocný, Bůh válečník. Ano, takový je Bůh. To je také to dítě, které nám bylo dáno, aby neslo všechna tato jména. Podivuhodný rádce, Bůh válečník, Otec věčnosti, Vládce pokoje. Vidíme, že Pán Bůh to není nějaký slabožský Bůh. To není někdo nesmělý, nějak slabožsky milující, ale on je také mocný. Dokonce mocně válčící. Abychom tomu porozuměli, tak je potřeba se podívat do Nového zákona, protože Nový zákon je vlastně završením toho starého. A tam v Ježíši Kristu poznáváme, jak to Pán Bůh vlastně myslel. A v Ježíši Kristu, v jeho osobě, v tom skutečném těle, které tady Ježíš měl, poznáváme vlastně, jaký Bůh je. A tak přečtu ještě Římanům 1, 18 až 24. Je to taky známý verš a zase překvapivý. Boží hněv se zjevuje proti každé bezbožnosti a nepravosti lidí, kteří svou nepravostí potlačují pravdu. Vždyť to, co lze o Bohu poznat, je jim přístupné. Bůh jim to přece odhalil. Jeho věcnou moc a božství, které jsou neviditelné, lze totiž od stvoření světa vidět, když lidé přemýšlejí o jeho díle, takže nemají výmluvu. Poznali Boha, ale nevzdali mu čest jako Bohu, ani mu nebyli vděční, nýbrž jejich myšlení je zavedlo do marnosti a jejich scestná mysl se ocitla ve tmě. Tvrdí, že jsou moudří, ale upadli v bláznovství. Zaměnili slávu nepomíjitelného Boha za zobrazení podoby pomíjitelného člověka. Ano, i ptáků a čtvernožců a plazů. Proto je Bůh nechal na pospas nečistým vášním jejich srdcí, takže zneuctívají svá vlastní těla. Taky podobně tvrdý text, tentokrát z Nového zákona. Víte, když jsem o tom přemýšlel, tak jsem si říkal, lidé často, nebo tak někdy od lidí slýcháme, víš, já nějak toho Boha nemůžu najít. Nějak je pro mě nedostižný, neuchopitelný, nějak ho nikde nevidím. Nepřítomný. Tak asi ani neexistuje. Jakoby člověk řekl, no vlastně Bůh za to může, že se mi nedává poznat. Bůh za to může, že ho nevidím. Bůh za to může, že ho nepoznávám. On se mi nějak schovává. Pravda je ale naprosto opačná. Ten, kdo se schovává, je člověk.
Tak jako to bylo už kdysi dávno v zahradě Eden, kdy člověk zhřešil, schoval se, Pán Bůh se procházel veřejně zahradou a musí volat: Adame, Evo, kde jste? Ne, že by to nevěděl, on ví všechno, ale chtěl říct, já vás hledám, proč jste se mě schovali. Tak i my dneska to schováváme, tak i my se dnes schováváme. A apoštol Pavel říká, že všechno, co lze o Bohu poznat, je lidem přístupné. Bůh jim to přece odhalil. A já jsem přesvědčený o tom, že Pán Bůh sám sebe, každému člověku, nějakým způsobem sebe odhaluje. Problém je, že my lidé se nějak schováváme, nebo to nechceme vidět, nebo to bagatelizujeme, nebo to relativizujeme, anebo prostě dáme klapky, nevidím, neslyším, otočím se a jdu pryč. Jeho věčnou moc a božství, které jsou neviditelné, lze totiž od stvoření světa vidět, když lidé přemýšlejí o jeho díle, takže nemají výmluvu. Poznali Boha, ale nevzdali mu čest. Když si to představuji, tak jako kdo máte děti, tak to znáte, možná jste je měli, ale myslím, že ten obraz máme všichni před sebou. Děti hrají na schovku. Oblíbená dětská hra. Já když jsem učil děti hrát na schovku, když byly malé, říkal, pojďte, budeme si hrát na schovávačku, běžte se někam schovat a já vás budu hledat. Děti se rozutekly a já jsem přišel do nějaké místnosti a najednou vyskočil třeba Jirka malý a říkal, tady jsem, tady jsem, tady jsem. Jsem říkal, ty nevyskakuj, já tě musím najít. A on byl tak nadšený z toho, že se schoval a vyskočil a musel to dát najevo a hned mi ukazoval, kde se schoval. Nebo vždycky přišli a podívej se, tady jsem se schoval, takovouhle schovávačku jsem našel. Prostě to dítě se nedokázalo schovat. Nechtělo se schovat. Pán Bůh není dítě, ale myslím, že podobně to dělá. Ona každou chvíli na nás volá, tady jsem, ty mě nevidíš. Jak to, že se díváš jinam? Jak to, že mě nevidíš? Jakoby Pán Bůh pořád na lidi volá a pořád, promiňte mi to slovo, od někud vyskakuje a říká, tady jsem tady. A taky tady jsem a tohle jsem udělal a tady jsem byl s tebou. Tady jsem tě zachránil. Vždyť to znáte. Podívejte se do přírody. Tam nepoznáváme Boží velikost, když lidé přemýšlejí o Božím díle. Kolik vědců, kolik přírodovědců, kolik fyziků, kolik astronomů jsou věřící, protože říkají, tam já poznávám Boha. A myslím, že nemusíme být akademici, ale prostě, když se dobře díváme, tak vidíme v tom, nebo tušíme v tom, že je tam někdo, kdo nás přesahuje. Nevidíte v tom Boha ve stvoření, v přírodě, ve vesmíru? A nebo v dějinách? Tam poznáváme, jak Pán Bůh jednal. Když se to říká, třeba Boží mlýny sice melou, pomalu, ale jistě. Tam taky nevidíme Boha? A nebo v druhých lidech? I tak to někdy říkáme, tebe mi samo nebe poslalo. Ty jsi můj anděl. Tam taky nevidíme v druhých lidech, taky nevidíme Boha? A nebo nazval jsem to v nenáhodách. Něco se nám stane a my potom řekneme, no to nemohlo být samo sebou. Zase jako by Pán Bůh vyskočil a říká, tady jsem, to nebyla náhoda, to jsem já tě zachránil, že tě nepřejelo auto. Daleko jasnější svědectví je v písmu, když čteme Bibli. Tam na nás mluví z každého písmene Pán Bůh sám. Ani tam ho nevidíme? A nebo ve vnitřním svědectví. To je taková oblast, kterou neumíme popsat. Ale je to něco, co prostě
cítíme, co není přenositelné, co není sdělitelné, co nedokážeme popsat. Ale prostě my to víme. My to víme, že to je tak. My víme, že Bůh je. My víme, že tady jednal Bůh. Tohle možná nemají všichni, asi to nemají možná mnozí nevěřící. Ale mnohdy to prostě vyskočí. Jako by Pán Bůh říkal, tady jsem, tady jsem. A tak Boží slovo říká, a lidé nemají výmluvu. Nemají výmluvu, že mě neberou vážně. Protože všude na ně vyskakuju. Všude na ně volám. Ale oni nedbají. Oni se schovávají. A často ještě to Boží ničí. Ničíme přírodu, vesmír, necháváme tam spoustu vesmírného odpadu, ale co horší, ničíme vztahy, ničíme život, ničíme krásu. Říkáme, že Bůh není stvořitel, že to jsou náhody. A nebo spolu s Nietzschem řekneme, o Bůh už je mrtev. Dívíte se, že se Bůh hněvá? Což nemá Bůh právo vzít, uchopit spravedlnost a jít bojovat za spravedlnost, jít bojovat za pravdu. Když se podíváme na dějiny lidstva, je to jedna velká hrůza. Krev, války, podívejme se kolem sebe. Ani nevíme, co je pravda. Tak jsme ten svět pokroutili lží. Hospodin je jako mladý lev, jako levhart, jako medvědice, které jste ukradli mláďata. A ještě chviličku mi dovolte pokračovat v tomto Římanům 2.5, tam je dokonce napsáno, svou tvrdostí a nekající myslí si střádáš Boží hněv pro den hněvu, kdy se zjeví spravedlivý Boží soud. Svou tvrdostí a nekajícnou myslí si střádáš Boží hněv pro den hněvu, kdy se zjeví spravedlivý Boží soud. To je zejména pro ty, kteří nějak o Bohu vědí, ale nedbají. A je to takový obraz, jako by ten Boží hněv přitékal do nějakého obrovského vaku nebo do nějaké obrovské nádoby, která jednou praskne a vyvalí se na tento svět. A o tom čteme v Biblii, že přijde Boží hněv. Bude to v těch posledních dnech, možná je to blízko, já nevím. Ale prostě přijde den, kdy ta nádoba plná Božího hněvu praskne. Ale my čteme, Boží hněv se zjevuje. Nyní, teď už. Už teď. Ne až jednou, já mám ještě dost času. A ten Boží hněv se už zjevuje. Jakoby z té obrovské nádoby hněvu to odkapával, byly tam tralinky, ono se to ještě neprovalí, ale už to prostě prosakuje. Už se s tím Božím hněvem setkáme. A Pavel tam píše, poznali Boha, ale nevzdali mu čest jako Bohu, ani mu nebyli vděční, nýbrž jejich myšlení je zavedlo do marnosti a jejich scestná mysl se ocitla ve tmě. Proto je Bůh nechal na pospas nečistým vášním jejich srdcí. To je hrozně těžké slovo. Pravda je někdy tvrdá, těžká. My si někdy představujeme, že když se Pán Bůh hněvá, tak prostě tak nějaký oheň z nebe, blesk, nebo prostě toho člověka potrestá, dostane rakovinu, nebo se zabije při autonehodě, nebo zůstane na invalidním vozíčku, protože přece se Bůh hněvá. Ale my tam čteme něco zvláštního. Proto je Bůh nechal na pospas. Takhle se někdy projevuje Boží hněv. Víš co?
nedbáš na mě, tak já tě nechám. Jako by Pán Bůh nepotřeboval víc udělat. Jenom tě prostě, nebo prostě nás, jenom nás prostě nechá být. Bez Boha, ale spolehlivě doputujeme mimo nadevší pochybnost. Doputujeme do tmy, do ztracenosti, beznaděje, samoty. Zkrátka tam, čemu Pán Ježíš říká peklo. Ale a navíc ještě je tam Židům 10:29. Pomyslete, oč hroznějšího hněvu si zaslouží ten, kdo zneuctí Božího syna a za nic nemá krev smlouvy. A mohli bychom pokračovat. Zkrátka, tady se projevuje Bůh válečník. Bůh, který jde proti hříchu, proti nepravosti, který se zastane spravedlnosti. Divíme se, že se mocný Bůh hněvá, že Bůh jde takto se svojí válečnickou silou. Ale dost už tohoto. My jsme na začátku četli, že to dítě se narodí a bude mu dáno jméno nejenom mocný válečník, ale také vládce pokoje. To je totiž cíl, který Pán Bůh chce. On nechce, abychom byli navěky odloučeni. On nechce, aby Bůh se na nás musel hněvat, abychom propadli Božímu trestu. Proto taky jeho jméno je divuplný rádce. A on nám chce radit. On přišel, aby nám poradil, aby nám dal podivuhodné rady, jak z tohodle ven. A my dobře víme. A to je, tím se dostávám k druhému pohledu na toho Boha mocného, na toho Boha válečníka. Židům 2. Protože děti spojuje krev a tělo, i on se stal jedním z nich, aby svou smrtí zbavil moci toho, kdo smrti vládne, totiž ďábla, aby tak vysvobodil ty, kdo byli strachem před smrtí drženi po celý život v otroctví. Tady se Bůh válečník projevuje jako ten, který bojuje za záchranu všech lidí. On nechce, abychom zahynuli. On je spravedlivý a tak někdy za tu spravedlnost musí bojovat. Někdy musí potrestat, ale Bůh nechce, abychom byli pod mocí ďábla, pod mocí smrti. A tak vybojoval to největší vítězství. To jsme si připomínali o Velikonocích. Na kříži vybojoval pro nás milost. Jestli chceme uniknout, jestli člověk chce uniknout z toho Božího hněvu. A jestli nechce mít proti sobě Boha válečníka, ale chce jít s Bohem milujícím Otcem, tak musíme přiznat svůj hřích, vyznat svůj hřích a jít s Ježíšem. To je cesta. A pravda je, že Pán Bůh v Ježíši Kristu jako mocný válečník porazil ďábla. Tak jsme to četli. Zbavil moci toho, kdo smrti vládne, totiž ďábla. Zbavil. Bratři a sestry, ďábel už je poraženec. To už je odsouzenec. Ještě je na svobodě, ale to je jenom do času. To je ten druhý rozměr. Pán Bůh bojuje proti zlu. Porazil smrt, porazil hřích, porazil i tvůj hřích. Už se dostávám k závěru, ale chci ještě jeden rozměr. Mocný Bůh, válečník. Ten, který projevuje velkou moc ve tvém životě. Tady a teď. Znáte příběh,
který popisuje Matouš ve 14. kapitole, jak Pán Ježíš kráčí po vodě k učedníkům. Lidsky to nejde, ale on kráčel po vodě. Učedníci se vyděsili, řovali strachem. A Ježíš jim říká, vzchopte se, já jsem to, nebojte se. Petr mu odpověděl, pane, jsi-li to ty, poruč mi, ať přijdu k tobě taky po vodách. A on řekl, pojď. Petr vystoupil z lodi, vykročil na vodu a šel k Ježíši. A když viděl, jaký je vítr, přepadl ho strach. Začal tonout a vykřikl, pane, zachraň mě. Ježíš i hned stáhl ruku, uchopil ho a řekl mu, ty malověrný, proč si pochyboval? Když vstoupili na loď, vítr se utěšil. Bouře, která potápila loď, byla najednou pryč. To jsou silné věci. To jsou, řekl bych, mocně mocné události. A myslím, že mnozí z nás podobné události, možná v jiných oblastech, prožíváte také. Když se díváme na Ježíšův život, utěšil bouři, mocný Bůh, El Gibor. Nakrmil tisíce lidí z 5 chlebů a 2 rybiček. El Gibor, mocný Bůh. Chodil po vodě. To malé dítě, které se narodilo v Betlémě, byl takový malý balíček, nebo byla to velká věc v malém balení. Dítě v betlémských jeslích. Takhle Pán Bůh pracuje. Takže to je to třetí. Pán Bůh je mocný válečník. A on se zastává svých dětí. Když my ho budeme milovat, on je s námi. Máte nějaké překážky, které vás ohrožují? Je něco před vámi, čeho se bojíte? A všichni prožíváme. Možná někdo prožívá váš hřích, který vás nějak táhne ke dnu. Nevíte, co s ním. Pán Bůh je mocný válečník, který může dát odpuštění a nabízí ho. Máte strach? Strach může být ohromující, pokud se tomu poddáme. Pokušení. To může být obrovská tíha, která nějak jakoby fouká proti nám. Možná nějaká závislost. Nebo něco, co nějak tajíme možná sami před celým světem a nevíme si s tím rady. Pán Bůh je mocný válečník, který nám chce dát vítězství. A tak končím několika slovy. Mějte v paměti, že Ježíš je Bůh, který má reálnou, skutečnou, neomezenou moc. Je to válečník, je to mocný Bůh, který se staví proti hříchu, ale který je tu proto, aby bojoval vaše bitvy. Je to mocný Bůh, který nám vybojoval cestu k Bohu, k pokoji, k radosti, k věčnému životu. Je to mocný Bůh, který vás ochránil, nebo který vás chce ochránit před plány nepřítele a bude vás provázet, pokud o to budete stát. Tak vám přeji, abychom procházeli každým dnem s vědomím, že máme Boha válečníka. On je ten, který se chce stát naším otcem. On nechce naši záhubu. On říká, pojďte ke mně. Já vás přijmu. A budu bojovat vaše bitvy. Budu bojovat za vás. Budu bojovat, aby vy jste zvítězili.